se začni bát, v pekle budeš stát. Tak se začni bát, tak se boj. Tak děti, a teď si uděláme takové hezké balábile soutěžní. Takže budeme chodit odsad a budeme plnit různé úkoly. A ten, kdo splní všechny ty úkoly, tak si dojde k baru a tam bude si první sezda a tam udělá nějakou. Ale jenom když splníte všechno. Pojď se, u koho jsme, víš, kdo to je, teď máme na obrázku. Je to červená karta, my to máme strašně těžké. My si zahrajeme na tu kartu. A tady je takhle cestička, která vede až k babičce. Tak, je to. Tak patrně, chceš chytit? Já tě chytím a musíte do pekla. Ne, to ne. To nechci. Opatrně, no, už tam budeš, už jsme skoro v cíli. No tak zatleskáme, povedlo se. Tak jde další, pojď, zkusíš to. Opatrně. No ty jsi šikovná holčička. A namaluješ nám něco? Namaluješ tady na papírek, kočičku třeba Lili. Si na prdelku. Namaluj, co chceš. Okolo chalupy a chytla jsem kocoura za kopy. Dupetinu, už nemá ani klid. Měla jsem dnes v noci sen, že Mařenka s Jeníčkem spali se kuperníčkem. A toho se nebojím. Až přijdou, tak hned je sní. Co to tady za pohádka? Ano. A co říká Ježibaba? V hlavě teda? Co říká Ježibaba? Jak mi to loupe perníček. Výborně. A co se vozil ze střechy? Ano. No, zkus nahoru. No, výborně, pane rybáři, když mě pustíš, tak ti splním 3 přání. To si splním, pane rybáři, můžeš pokračovat dál. Pane rybář tě vůbec nevidím a... Tak pojď. Taky mi splníte 3 přání. No, vidíme, jaký budou. Nahoru pořádně, ať vidíme. No, paráda. Šikovný rybář. Splněno. Pojď, ukážni to. A tak přesně. No, tak. Já si vzpomněla, Stavíš tam pačku, nevytahuj to, jenom mi řekni, co jsi tam našla. No. Má dobrý zrak. No vidíš to, jak jsi šikovná. Já jsem ta zlá macecha, co míchá hrách a fazole dohromady, aby nemohla moje dcera na ples. Ale přijde spousta kamarádů, holoubků a ty pomůžou popelce přebrat a bude moci jít na ples.